Ahoj, ve spolek, vítám u dalších vyhovo-vlbých keců, tentokrát na trošku dost temný téma, a to jsou cheaty a podvádění, tedy ta nejtemnější stránka snad World of Tanks, se kterou má běžný hráč šanci se setkat. A úplně na začátek té poloviny povídání o cheatech chci uvíc několik věcí. Za prvé, nemám s tím jakoukoliv osobní zkušenost, takže všechno, co vám tady budu povídat dneska, je, jsou věci, které mám jenom nakoukaný z videí, naštudovaný z různých stránek. A, a pokud bych kecal v něčem a vy jste věděli danou věc líp, tak vás určitě poprosím, abyste se mnou debatovali dole v komentářích, takhle pod videem. To by bylo strašně moc fajn. Pokud s tím tématem máte víc zkušeností, tak případně, kdybych plácal nějaký kraviny, tak mě tam opravte. Začneme jednou takovou stěžení věcí a to jsou nějaké pojmy. Když hrajeme online hru, tak samozřejmě někde je nějaký server, ke kterému se připojujeme jako klienti pokud je mi známo, tak neexistuje ve World of Tanks možnost hacknout přímo server. Čiže veškeré podvádění stran cheatů se děje v počítači uživatele na straně klienta. V podstatě všechny ty podvody čítovací jsou založeny na informacích, který váš klient, váše, váš počítač, vaše hra dostává a které třeba nezobrazuje nebo je zobrazuje jinak a nebo je jinak zpracovává. Není možný jako v některých jiných hrách říct serveru, že jste trefili munici nepřítele, to vám prostě nesežere, není to možný. Není možný říct serveru, že jste prostřelili právě tři baráky. To není možný. Není možný říct serveru, že jedete na kopec, kam se nejde dostat a podobně. Naprostá většina těchto, dá se říct, že Urban Legends je tvořena jednak neznalostí problematiky. A jednak jednou takovou věcí, že samozřejmě ten server a ten klient musí být pěkně synchronizovaný, aby to, co vidí server, viděl i uživatel, čiže klient. Tam dost často z tohohle důvodu dochází k nějakým takovým těm videím, co občas vidíte, právě ten průstřel té textury nebo uh, ghost shell alias uh, střela krá proletěla tankem, uh, to není způsobený nějakým podváděním, nějakýma čítama. Uh, to je způsobený tím, že nejsou zrovna synchronizovaný server a klient, takže někde... Během tady té červené čárky v tom spojení na tom internetu nastala chyba, nedošly informace v takovém stavu a v tom čase, kdy měly dojít. Teď, o co se stará server? Takže to, co nejde v podstatě hacknout, je samotná střelba. Tedy vyhodnocení, jestli ta střela trefila a veškerý RNG, což znamená, jestli ta střela probila, kolik udělila poškození, jaký trefila, moduly a tak podobně. Nic z toho nemá klient šanci ovlivnit. To všechno počítá server, včetně spottingu, včetně kolizních modelů, takže nemáte šanci ovlivnit. Uh, jestli někoho vidíte nebo nevidíte, jestli se nasvítí, jestli uh, za ten spotting dostanete asistenci a tak podobně. Uh, klient alias váš počítač, vaše hra ve vašem počítači má v podstatě na starosti uživatelský rozhraní, uh, s těma datama pracuje, veškeré zobrazování s těma datama taky pracuje a následný povely serveru co jste udělali na svý klávesnici a kam se koukáte a kam hýbáte myší, a čudliky zrovna mačkáte. Budeme se bavit jenom o situaci, kdy to nelaguje, kdy to spojení je v pořádku, takže vynecháme nějaký ty ghost shelly a podobné věci. Mám ty drobní poznámky, jenom do nich budou čas nakoukávat. Pokud by vás daný téma zajímalo, budou zase nějaký odkazy. Začnu rovnou nějakýma nejtypičtějšíma podvodama, který, se kterými se můžete setkat. První, co, tak vám dám taky nějaký odkazy dole, například na tadyhle to videjko, který samozřejmě nebudeme, nebudeme, před, nebudeme si pouštět, protože autorský práva nechci mít nějaký starosti. V tom videjku jsou vidět Věci jako je Aimbot. Aimbot funguje tím stylem, že za vás dokáže mířit. Pokročilejší Aimboty dokážou být vypínatelný, což znamená, že můžete si je zapnout, vypnout. Jinak, co jsem ještě zapnul na úplný začátek, tak ty cheaty, které se instalují do přímo složek hry, do res moc většinou jsou v uvozovkách velkých docela nevinný. Uh, Samozřejmě, smazání složky ResMoc a zakázání modifikací hry jako takových by čítování neodstranilo, protože pokročilejší cheaty se do složek s hrou vůbec neinstalují a běží na pozadí jako samostatná aplikace a jenom zpracovávají ty data z hry. Takže přímo ve hře v jejich souborech se nemusí vyskytovat v podstatě vůbec nic škodlivého. Vrátíme se k tady tomu videjku, který si můžete přehrát kliknutím na odkaz pod mým videem. Vidíte tam nejznámějšího českého cheatera. asi jak používá právě aimbot. A jednak aimbot jako takový, což znamená věc, která za vás míří a může za vás vyhledávat slabý místa nebo nepřátelským tanku, nebo nějaký místa, který si sami navolíte, což znamená, může vyhledávat například přední kolečko a úhel, kdy máte šanci probít to přední kolečko i s nějakým poškozením, což znamená, že budete pravidelně znehybňovat ty nepřátelské tanky a v situaci, kdy vás podpoří nějaký spojenci vaši, budete neoprávněně takhle bagrovat nějaký zkušenosti za asistenci s nehybňováním a jednak budete prostřelovat samozřejmě líp, protože automat bude vždycky na blízko velice přesný a jedna dokáže vyhledávat uživatelem, ty pokročilí dokážou vyhledávat uživatelem navolenou věc, což znamená, můžou mířit, pokud je možný probití na moduly, jako je munice, nabíječ, velitel a tak podobně. Samozřejmě, jak jsme říkali, to je věc, která se děje v, v vašem počítači a to, že ten AIMBOT dokáže přesně zaměřit, že dokáže i předměřovat, odhadovat pohyb toho nepřítele, ty v dokonalejší, nemění nic na tom, že stále je tu ta strana serveru a stále je tu na serveru RNG a dá náhodný čísla Což znamená, že na blízkou vzdálenost, na kontaktní boj s těžkými tankama, proto taky nejznámější český cheater hraje hodně těžký tanky, je ten Aimbot docela dost účinnou zbraní, ale na delší vzdálenost už tam vstupuje do hry ten rozptyl RNG a tam už samozřejmě ten Aimbot to jakkoliv neovlivní. Takže na dálku je to jenom poměrně dost velký přesný míření jako pomoc, ale na dálku už iMod není schopný trefovat a ničit moduly konkrétní, který má zadaný. další pěknou, to nepěknou, ale jako pěknou ukázkou v tom videjku, na který si můžete podívat, je ilegální varianta čítu, cheatu, který se říká Auto AIM což je docela problematická záležitost, protože má víc variant momentálně ve hře je legální verze auto Aim Plus na kolečkových vozidlech a pro vaši představu abyste si dokázali představit o co se jedná což znamená nemusíte kliknout přímo do obrysu toho nepřítele v ten správný čas, ale stačí když kliknete někde poblíž jeho směrem a přímo na něj, na toho nepřítele se vám uzamkne váš herní AutoAim, který tam máme všichni Uh, tolik k legální záležitosti. Uh, ilegální se liší tím, že nepřítel nemusí být přímo viditelný. Dokážete si zamknout toho nepřítele skrz textury. Uh, ten herní, co je u kolových vozítek, anebo co je v některých uh, balíčcích modifikací, on vyžaduje, aby z toho nepřítele aspoň kousek byl vidět. Uh, ten ilegální ne. Ilegální AutoAIM Plus se prostě zamkne skrz textury. Opět to tam velice pěkně vidět, hned na začátku uh, mrkněte a soustřeďte se, jsou tam popisky v angličtině. A další video, který vám budu chtít ukázat, je velice profláklý, od Peacemakera, kde právě na nejznámějším českým cheaterovi ukazuje, jak funguje uh, padací mod, takzvaný. To znamená opět mod, který pracuje s informacemi, který dostává váš, váš klient. Totiž kdekoliv na mapě se zbourá nějaký objekt, schodíte plůtek, zboříte baráček, schodíte strom a tak podobně, tak o tom samozřejmě musí dostat informace i všichni ostatní hráči a i jim se to na té mapě musí zobrazit. Normálně, když hrajete bez tady těch cheatů, tak prostě někam přijedete a vidíte, že na tom místě jsou zbořený baráčky, tam jsou skácené stromy. Poznáte, že tam někdo byl kdysi dávno někdy, když byla hra. Nicméně ten cheat způsobí, že ten podvodník dostane tu informaci přesně v okamžiku, kdy ta daná věc je zničená nebo spadne ty pokročilejší i kterým směrem padne a ví tak velice přesně kde je konkrétně nepřítel, případně i kterým směrem jede. Jde to trošinku očůrat, protože to se hodně používá v turnajích a na klanové scéně. A jde to trošku očůrat tím, že někam jede jenom jeden osamělý tančík a střílí a bourá strašnou spoustu věcí, aby vzbudil dojem, že tam jede ohromné množství tanků a zatím celý tým jede někam jinam a dává si velice pečlivý pozor, aby toho zboural co nejmíň. Dalším módem ilegálním, který můžete vidět, Tady, když tak na nových videích, případně pana Čítera, se ještě stále objeví nějaký, nějaká zmínka o tom, že měl ty padací módy. Takže tady to video od Beastmakera je poměrně hodně, hodně uh, profláklý. Uh, další módy, které uh, jsou někde vidět pěkně ve videích, vám doporučím uh, tento uh, ruskojazyčný uh, kanál. Trošku mi to připomíná, že to je takový ruský věc a všem s velikým množstvím odběratelů, kde má moc pěkně zpracovaný videa, kde v jedné polovině vidíte hru bez modifikací a v druhé uh, už aplikovaný ty cheaty. Nebudeme se zabývat tím, který balíček čítu používá, nicméně jsou tam pěkně vidět například laserový ukazovátka, samozřejmě nebudeme si přehrávat videa, tady zrovna nejsou moc vidět, ale laserový ukazovátka opět jsou věc, která pracuje s tím, s těma datama, který váš herní klient dostává. Herní, z laserový ukazovátka, s laser, funguje tak, že vy vidíte jako laserovou čáru ve hře přesně kam míří nepřátelský děla. V těch variantách, které jsem já viděl ve videích, vždycky musel ten nepřátelský tank být spotnutý. Nejsem si úplně jistý, jestli existuje varianta nějaká pokročilejší, která by ukazovala i nespotnutý nepřátele. Patrně ne, ale jeden nikdy neví. Znamená to, že vy přesně víte, kam který nepřátel míří a kdy můžete věc zamířit si vystřelit a neschytat ránu zpátky, případně kdy nemáte výjíždět, protože vaším směrem míří některý ze spotnutých nepřátel. To, co vidíte konkrétně tady v tím zastaveném videu, je další dost rozšířený mod a to je Tundra, Takzvaná, která pracuje s tím, že odstraňuje rostlinstvo na mapách. Pokročilejší verze opět je vypínatelná. Ta holá verze znamená, že máte mapy zcela bez vegetace a znamená to, že nemůžete pracovat v podstatě s, s kamuflážním bonusem, který vám rostlinstvo přidává. Ta vypínatelná verze samozřejmě vám to umožňuje, protože vidíte křovíčka normálně, jenom v situaci, kdy. To chcete, tak si prostě křovíčka vypnete. Jaká je hlavní výhoda tohohle? Vidíte naprosto přesně rozdíl tady na tom snímku, jak se zobrazuje nepřítel bez rostlinstva a s rostlinstvem. S rostlinstvem nevidíte, jak tam konkrétně zajíždí za horizont, čím je konkrétně krytej, kam na něj konkrétně můžete střílet. Zatímco když je rostlinstvo odstraněný, tak máte naprosto přesný přehled o situaci. Hodně to pomůže při střelbě a samozřejmě opět i legální záležitost. Tak, teďko mrknu do dalších poznámek. Co tady vidíte, jsou obrysy tanků obrysy tanků zvýrazněný jinou barvou, my jsme mám na mysli tady ten modrý tyrkysovej, který jsou jinak neviditelný, zcela za horizontem schovaný a tento mod umožňuje vidět je v obrysu a tím pádem i vidět kam který tančík míří, na koho bude se soustředit, kam míří svým dělem, když vyjíždí přes ten horizont a za jak dlouho asi tak vyjede. Uh, opět docela taková zajímavá kulišárna. Jinak tady těch zobrazovacích uh, záležitostí je docela velká spousta. Uh, nemám tady nikde žádnou ukázku dalších záležitostí, například takzvaný mod Duchové, uh, který v šedivé barvě nebo v bílé barvě, co jsem udělal tu ukázku, zobrazí přesně celý tank na jeho poslední spotnutý pozici a včetně toho, že je schopný na něj mířit, i když je na horizontu, když ho bere jako překážku, tak, což normálně v klientu není možný. Samozřejmě opět ilegální záležitost. Mrknu se do poznámek. Dost často padá zmínka o zobrazování poškozených modulů nepřátel. Opět nemám tady žádnou přichystanou ukázku, bohužel. Nicméně víte, že ve hře v schopnostech velitele je jedna, z, jedna záležitost, která když podržíte dlouho kurzor na nepřátelském tanku, dlouho pár vteřin, tak se vám vypíše, tužím bistrozraký, to, to je ta schopnost, tak se vám vypíše, který jeho moduly a členové posádky jsou poškozený. Samozřejmě s tím jde laborovat při časech nabíjení, přitom jestli vás ten tank má šanci trefit, když má mrtvýho střelce, rozbitý dělo, jestli vám uteče s rozbitým motorem, jestli má nabíječe a munici poškozenou, takže nebude mít moc šanci vaši palbu opětovat a tak dále a tak dále. A trasírky. Trasírky jsou záležitost hlavně artinářská, říkalo se tomu tuším Red Ball, protože to zobrazovalo takovým červeným, takovou velkou červenou tečkou, jako červený balónek. A to v artinářském pohledu ze zhora přesně vám označí na mapě, na tom pohledu, Touhle značkou, odkud vyšla trasírka nepřátelský Artiny. Víte, že Artiny jdou kantrovat, ty trasírky, pokud zrovna se neděje nějaká chyba ve hře, tak jsou trasírky Artin viditelný ze zhora a tenhle mod vám na mapě přesně označí, odkud ta trasírka vyšla. Případně, když ji promeškáte, tak tam máte prostě značku a budete ničit nepřátelský dělostřelectvo. Četl jsem zmínky o tom, že stejný čít uh, je i pro normální děla, kde odhaduje, uh, odkud ta střela vyšla, dost tomu nahrává. Opět pracujeme s tím, že váš herní nebo ve vašem počítači zpracovává informace, který dostává. Máme ve hře takové ty šipky, takže víte přesně, odkud, uh, z kterého směru přišel zásah do vašeho vozidla a od jakýho tanku. Na to je údajně, opět nevynašel jsem žádnou ukázku, ale na to je údajně navázán šít, který vám ten tank na tom místě přesně vykreslí, pokud není spotnutý. A vy tedy máte šanci palbu opětovat, případně další zmínka, opět nepotvrzená, tady se pohybujeme na tenším ledě že podle těchto šipek existuje pokročilý v podstatě auto-aim, který, pokud mu k tomu dáte pokyn, dokáže přesně ve směru té šipky a na domnělý neviděný, neviděný nespotnutý tank zamířit. Což je velká velká kulišárna. Takhle by se mohli pokračovat poměrně dlouho těch cheatů, je obrovská řada a v podstatě na jakoukoliv informaci, která putuje do vašeho klienta, tak existuje nějaká kulišárna a bylo by toho asi hodně a hodně, proto tady jsme taky jako temná strana. Je za mě docela smutný, jak moc je to rozšířený a jak moc se to toleruje, řekněme, ale nebudeme se tady dneska věnovat uh, systému trestů za čítování. Nějaký tam sice jsou, ale buďme za ně prostě rádi. Uh, ale teď se rovnou přesuneme k druhé části. Uh, jinak určitě proklikejte si, proklikejte si tady ten kanál, jsou tam celkem zajímavé věci. Uh, v ruštině, bohužel, a přesuneme se k druhé části, a to jsou jiný podvody ve World of Tanks. Jiné podvody ve World of Tanks jsou rigování misí. Naposledy se to masově projevilo v Ocelovém lovci, v Royal Battle režimu, který jsme tu měli, kde to bylo ilegální týmování. A v podstatě to spočívá v tom, že hráči, buď kamarádi nebo členové jednoho klanu, jak vidíte tady lens na pánech z klanu pana Konvaliny, tak ty hráči jsou někde na TeamSpeaku, na Discordu nebo na nějakým jiném komunikačním kanále a na jeden odpočet 321 teď skočí všichni do hry. Většinou někdy nad ránem. Protože pak je málo uživatelů a je velká šance, že pokud mají všichni stejný tirtanku, tanku, skončí aspoň někteří z nich ve stejné bitvě. Tady na tom Steel Hunterovi to probíhalo tak, že pak ty dvě čety, čiže šest hráčů najednou spolupracovali, kryli se a přeci jenom šest hráčů je velká síla, takže jak vidíte. Je to celkem účinná zbraň. V podstatě proti tomu byla jenom malá, malá šance se bránit. Už jsem to popsal v jednom z předchozích videí, protože já jsem většinou hrál solo, potkával jsem se docela často s týmováním. Jediná šance, jak se tomu bránit, je dostat je do takové situace, abyste s nima bojovali postupně, vždycky jenom s jedním. Jednou, jedinkrát za celou dobu toho trvání toho eventu se mi to podařilo. Nejdřív jsem vyřadil jednoho, následně běhl druhý a v finální souboj jsem měl s tím třetím. Ale jinak jsem většinou stal strašně na zadek, protože 3 versus 1 je téměř jasný výsledek. Na stejném principu fungovalo rigování i v jiných eventech, třeba v té Dracení oceli předchozím, kde byl hlavní odměnou střední ruský tank T22. Střední. A opět vím, že se do něj navážím tady v tom videu docela často, opět pan Konvalina ho má v garáži. Opět to fungovalo naprosto stejně. Na odpočet do hry skočilo spousta lidí a když zjistili, že jsou na opačných stranách v jiných týmech, tak se někde sešli, vybouchali všechny nepohodlné svědky tam odsáď a domluvili se, kdo má zrovna plnit tu konkrétní misi a ten se vystavil pancířem a třeba se dingalo, když byla mise na dingání, nebo se jeho kamarádi v nepřátelském týmu nechali postřílet jak ovce, když byla mise na poškození a tak dále a tak dále. Na stejném principu jde prozrazovat přes tím spík e, i pozice nepřátelských tanků, pokud někdo chce dělat třeba mise na spotting a tak podobně. Houfně se to používá, teď už to teda opadlo, hlavně na začátku, v osobních misích na odměnové tanky, je proti tomu v podstatě jediná obrana, pokud to ten režim umožňuje, což bohužel ocelový lovec neumožňoval. Ukládejte si replaye, ukládejte si screeny obrazovek. Uh, pokud na něco takového narazíte tak všechny tady ty důkazy pošlete na herní podporu nenechte se odbít tím, že vám tam třeba dvakrát, třikrát odpoví automat prostě se proklikejte až k někomu živému, kdo to bude mít jakou z takovou ochotu řešit uh, bohužel žádnou jinou obranu proti tomu nemáme než prostě bonzovat a práskat a postarat, uh, postarat se o to, aby se o to možná někdy snad jednou někdo Jinak taková krásná ukázka toho, jak K-11 se chová k lidem, kteří zmíní to podvádění jeho klanu pod jedním z jeho videí, který se zrovna jmenovalo Podvádí se Battle Royal, kde chtěl ukázat tím, že odehrál tři bitvy bez ilegálního týmování, že ta věc tam neprobíhá, ona probíhá. Tady ten koment mě tam docela hodně zaujal vydržel tam 25 minut. O něco později se tam objevil tento koment, že dělají odpočty a máme do důkazy. A tento koment od pana Bobec 18.09 tam vydržel přibližně 16 minut. Takže někdo tam hlídá a odstraňuje důkazy a odstraňuje veškerý psaní. Ty důkazy ale všichni pěkně máme uklizený. Takže pokud se setkáte s nějakou bitvou, kde se dějí podezřelé kulišárny, někdo se podezřele vystavuje a ostatní do něj střílejí a schválně tak, aby neprostřelili. Nebo pokud si všimnete, že pánové ze stejného klanu jsou na opačných stranách barikády a děje se tam nějaká kulišárna, může to být náhoda, ale nemusí, tak zvažte, jestli má nebo nemá cenu kouknout se případně na replay a přesvědčit se, jestli to bylo náhodný a jestli spolu ty pánové bojujou prostě jako kdyby to byl někdo cizí a nebo jestli to je cílená a naprosto ilegální spolupráce na opačných stranách barikády. Jinak, tohle téma stran cheatů jsem nevyčerpal zcela rozhodně, budu ještě možná něco doplňovat, každopádně tohle jsou asi tak ty nejčastější zmíněné podvody a cheaty ve World of Tanks. Z nich naprostá většina je potvrzená jejich existence, Trošku jsme si popovídali o tom, že není možný prostřelovat textury, střílet skrz baráky, které jsou nezbouratelné a tak dále. Řekli jsme si, kde je chyba. Druhou možností samozřejmě je, že v tom baráku je někde nějaká škvíra, okýnko, mezera mezi kamenama, a případně i grafická chyba, chyba kulizního modelu, kde ta střela proletí, nicméně je to daný tím, že to tak je udělaný, na serveru a je to naprosto legální, střílet skrz textury pomocí cheatu opravdu nejde. Tím bych se s váma asi rozloučil, doporučuji vám, pokud se s něčím takovým setkáte, tak podpora je asi jediný řešení, který momentálně máme po ruce. Některým cheaterům se jde vyhnout, trošinku se proti jejich programům bránit, ale jediná opravdu obrana je replay, screeny podpora. Budu vám přát na závěr tohoto videa, abyste se s podobnýma svinárnama potkávali co nejméně: abyste měli jenom čestné hry a poctivé hry a poctivé soupeře a poctivý spoluhráče. A budeme společně doufat, že někdy v budoucnu se s tímhle tím bude dít něco víc než nějaká vlna banů, uh, dosti sporná, a jednou za čtvrt roku a na účty, který nemusí třeba být vůbec už aktivní, a tak dále. Hmm. Takže zatím se mějte moc krásně, děkuji za sledování. Určitě do komentářů k videu vás poprosím o nějaké komentování, o vaše zkušenosti a tak dále. A zatím pápa. Pá.